Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já úvodem bych rád poděkoval organizátorům za pozvání na tuhle přednášku a jsem rád, že tady jsem konečně dorazil, protože tahle přednáška už měla být před několika lety, byl covid a další prostě termínové kolize, tak konečně jsem dorazil. Já bych rád seznámil takový průřez s přírodou a hlavně houbama Jižní Koreje, čili Korejské republiky. Krátce na úvod, jak jsem se dostal do Koreje. V roce 2003 přijel do Brna na Mendelovu univerzitu profesor Shir z Korejské univerzity, který tady dělá mikroskopické houby, ale ne makroskopicky, ale potkali jsme se a on mě pozval do Koreje, kde jsem byl v 2004. roce na takovou oficiální návštěvu, jak se říká, chození s medvědem, představování a přednáš, takový jako cyklus přednášek. A potom v roce 2005 Česká grantová agentura a Korejská grantová agentura vypsali poprvé společný grant česko-korejský, tak jsme řekli, že to vyzkoušíme a ono to ku podivu vyšlo a v roce 2007 až 2009 jsem měl první projekt. To bylo na univerzitě v Soulu, kde tehdy studovala jedna dívčina, která vlastně se o tyhle houby makroskopicky zajímala. Tenhle projekt skončil, ta dívka dostudovala a začala pracovat na lesnickém výzkumném ústavu. Tehdy byl v Soulu, nyní je v Suwonu, což je město nedaleko Soulu. Tam mě pozvali na dva projekty, postupně, čili se tam byl ještě od roku 2012 do roku 2017, dvakrát po třech letech, a to všem to platil kompletně ten Soulský institut. Takže jsem na té Koreje celkem byl 11krát. Jižní Korea je vlastně východoasijský stát. Jenom pro vaši orientaci, Soul jako hlavní město, když prodloužíte rovnoběžku, tak je zhruba na úrovni severní Itálie. Čili je to prostě mírný pás, ale dole zač po ten ostrov Jeju, který je tady, to už jsou subtropy a silný vliv subtropů. Máte korejskou vlajku. Jenom takový paradox, to je fotka z kosmu, jak vypadá tato východní Asie v noci. Jižní Korea celá svítí, tohle je Seoul, Japonsko celý svítí, Čína svítí a v celé severní Koreji svítí vlastně jenom hlavní město. A to si myslím, že pokračuje čím dál. Hlavní město Seoul má asi kolem 10 milionů obyvatel, čili to město má skoro stejně jako naše celá republika, ale celá ta aglomerace severozápadní, včetně města Incheon, kde je vlastně oficiální letiště pro Seoul, tak má kolem 25 milionů obyvatel. Pro zajímavost, celá Jižní Korea má asi 51,5 milionů obyvatel na rozlohu asi 100 000 kilometrů čtverečních. Čili je srovnatelná víceméně s naší republikou, teda rozlohou, nikoli v obyvatelama. Hlavní město Seoul, to je opravdu obrovská aglomerace, když se podíváte, jako tady třeba je na jedné silnici je 7 pruhů, tam 7 pruhů zpátky, čili je to opravdu šílená aglomerace, průmyslová, prostě přelídněno, kam se podíváte, jsou mraky lidí, ale je tam spousta zeleně, není to jenom město, které by bylo opravdu jako stavby, sklo a ocel, a je tam spousta, a tam starší generace posedává v klidu, kouří, popíjí kafe a hrajou různé deskové hry. Ale udělali tam jednu ekologickou, velice ekologickou věc. Ještě v tom roce 2004 tady tento tok byl vlastně jakoby podzemní stoka téměř, jako řeka svedená pod povrch země a nad tím byla asi osmiproudá silnice. Oni tu silnici zbourali a udělali tam takovej krásnej zelený pruh pro lidi. Přímo v centru města, kousek od hlavních paláců, což oni opravdu jako na tu ekologii jako dbají. Hlavním tahákem Soulu i těch dalších měst jsou paláce. Původně byla celá Korea buddhistická, ale teď to vypadá tak, že zhruba 46% nejsou žádného náboženství, asi 25% je buddhismus, 25% je křesťanství a zbytek je animismus, hinduismus a tady tyhle náboženství. K tomu chtěl jsem zvědět jeden paradox. Téměř do všech křesťanských států na světě z Evropy přinesli křesťanstvím evropští misionáři. Tam to bylo naopak. Tam korejští kněži přišli do Evropy a přinesli ho
to křesťanství do vlastní země. Jsou to krásné paláce. Většina těch paláců bohužel není originální, protože když byla japonská okupace vlastně za naší první republiky, tak tam ty Japonci chovali naprosto šíleným způsobem a další hrozný zásah do krajiny a do osídlení a krajiny byla korejská válka, takzvaná od roku 50 do 53. roku. Takže jsou většinou ty paláce obnovené podle původních projektů a jsou nádherně zdobený. Opravdu to je jako paráda. Jenom takový paradox. Paráce jsou krásné, ale tohle by je ložnice. Tohle je postel a tady ten válec, to je polštář. Takhle položí polštář a lehnou si na příčnu maximálně nějakou tenkou deku pod sebe a spí. Čili nebyl to žádný luxus z našeho hlediska. Každý paláce vítají nějaký zlí mužové, ale samozřejmě všude je Buddha. Podíváte, jako to je nejen velký, ale tady máte všude stovky malých budhů. Tohle je takový paradox. To je, abyste mysleli, jak ta socha je vysoká, tak toto je normální vchod do dveří. Obrovská socha, na vrchu je svatyně, ale mají to dobře vymyšlený, abyste obětovali budhovi nebo dali prostě obět budhovi, tak dole si koupíte rýži a na vrchu ji odevzdáte do košíku, takže mniši mají stravy dostatek. Takhle vypadají křesťanské kostely, některé jsou úplně stejné jako v Evropě, úplně stejného typu, ale na některé byste vůbec nepoznali, že to je kostel. Normálně krychle s věží. Ale je tam i animistické náboženství, to jsou klasické totemy toho animistického náboženství. Říkají, že to můžou být i 2-3 % obyvatel. Dá se paradox. Nejsme v Praze, ale opravdu jsme v Soulu. Tohle je vyhlášená hospoda Praha, kam chodí Korejci na Plzeň, na Kozla a další české piva. Jinak prostě Oktoberfest najdete i v Soulu, nebo prostě Beer Holic, prostě pivo. Jinak pro informaci, cena piva, tady je to 10 let stará fotka třeba, ne možná 15. 27 tisíc vonů, 1000 vonů je asi současný kurzu. 1000 vonů je asi 17 korun. Tady se podíváte, že vlastně Korea je opravdu, kromě tady té západní části, opravdu hornatá země. Nejvyšší hora je tady na tom ostrově Jeju, hora Hala, která má necelých 2000 metrů. Jinak tady ty nejsou tak vysoký. Tohle jsou hory v okolí Soulu, ti mají něco přes 1000 metrů. Ale jinak ta země vypadá takhle. Je to hornatý, ale jsou tu takové kopečky. To je klasická většina území Koreje. A když se podíváte, tak tady všude v těch úžlabinách se pěstuje rýže. Jako hlavní plodina. Tohle je takový paradox. Tady by člověk řekl, takový zajímavý hrbolatý svah, ale to není hrbolatý svah, to jsou hroby. A taky mají oni vlastně hřbitovů, mají málo klasických. Třeba jedete po dálnici a u dálnici je takový ohraničený hrob s kopcem. Prostě koukáte 10 metrů od dálnice. Příroda. Je to úplně něco jiného než u nás. Důvodem je to, že vlastně že tam skoro nejsou žádné přirozené porosty, protože velká část korejské války se právě, ta fronta se pohybovala po té současné Jižní Koreji, takže v podstatě v 50. do počátku 60. let byla Koreje v podstatě odlesněná. Všechny byly zlikvidovány, zbytek vykáceli na topení, prostě neměli. Ku podivu nejkrásnější porosty zůstaly v severní Koreji, ale tam všichni předpokládali, že tam je to mě kakáci, teďka by měli čím topit, takže už taky asi je konec. Čili v 60. letech začal zalesňovací program a nyní je zhruba 60% Koreje zalesněné. Je to jako rodově jsou dřeviny podobné jako u nás. Nejvíc je tzv. Japonské červené borovice Pinus densiflora, která je tam na 37%. 18% je různých dubů, přitom Korejci mají 11 druhů dubů, 6 druhů opadavých, 5 neopadavých. Pak je tam hodně, ještě Pinus rigida 5%, Larix kempferi 5%, pak mají jednu vlastní borovici Pinus koreensis a
ostatní konifery 8%, listnáče 23%. Čili je to opravdu ta zalesněný, ale je to prostě na naše poměry, je to mladý les, protože vlastně 70. leta, čili 40. letej plus minus 45. letej porost. Čili je to taková džungle, kde se opravdu sbírají houby těžko, místama se tam vůbec ani nedostanete. Takhle vypadá ten porost. Kam člověk pronikl, tak se snažil sbírat houby, ale úplně všude to je obtížný. Čili takovýhle porost je na většině území Jižní Koreje. Čili je to popravdě řečeno dost fádní. Jo, čili to jsou porosty. A tady je takový ten nejběžnější druh bambusovité, ještě uvidíme je později, bambusovité rostliny. A tady už je normální bambusový porost taky. Jak jsem říkal, dají hodně na ekologii, mají tam takovýhle ekologické parky, kde opravdu jsou prostě cestičky s popiskama stromů, keřů. Na tu ekologii opravdu dbají. Jo, mají to i s popiskama. Takže prostě opravdu jako, teda já jsem si moc nepočetl, ale prostě domáci si počtou dobře, ale dokážou to všecko srazit takovýma věcma. To jsou veřejné záchodky, vlevo pánské, vpravo dámské. Takže oni dokážou udělat, a to takovýhle kýčů, slabým slova, prostě těch je tam šíleně moc, oni si na to potrpí prostě. Věžičky, benzinové pumpy s věžičkama prostě a takové, oni si na to strašně potrpí. Ale jak se věnují, k Soul jsem říkal, že je prostě průmyslové město, spousta aut, hodně znečištění, ale podívej, jak se starají o stromy. To je tam vražená výživa pro stromy, aby ty stromy neusychaly a dařilo se jim. Takže opravdu jako mají snahu v rámci možností. Teď tady mám pár rostlin, které květly, protože já jsem většinou byl od druhé půlky července do konce srpna, maximálně poloviny září, čili maximální kvetoucí rostliny už jsem neviděl, ale něco, co se mě podařilo, taky podařilo určit, taky ne zdaleka všechno. Tohle je zajímavá rostlina, aronovitá, že vlastně to je květenství a dole přímo je takovej mrkvovitý kořen, který jde přímo dolů. Lotos. To je nejen oblíbená rostlina v různých parcích, v zahradách, ale také na kuchyňském stole, protože oni ty květní lůžka konzumují. Zvonečník česky, známý u nás, orobinec, typicky pro tu oblast. Tato rostlina se občas u nás pěstuje v zahradách, případně jako okrasná. Je to v podstatě jahodník, ale rozdíl je v tom, že jednak kvete žlutě a jednak ty jahody jsou jako vrcholový. Nejsou na větvičkách bokem, ale jako terminální plod. A někde jsem řekl, že nejsou jedlí, tak nevím, jestli je to pravda. Jsou nehnutný. Prosím? Jsou hnusný. Hnusný jsou, jo? Lílie, podobná naši martagon. Podobná další liliovitá rostlina, orchidej. To je ta nejběžnější bambusoidní rostlina, kterou jsem tam ukazoval, Phyllostachys nigra. Netvoří to ty vysoké kmeny, ale jsou to takový nízký, hustý porosty. Hydrangea, toto je přirozený druh, u nás se to pěstuje v zahradách, běžně koupíte v květinářství, toto je přirozený druh, to květenství je poměrně malý a nikdy se neviděl, že byly rozkvetlý všechny, vždycky prostě jenom část z nich. Tak a to jsou u těch dřevin. Jsem říkal, že nejběžnější jehličnany je Pinus densiflora, což je tato borovice. Tohle je vlastní pouze v Koreji, Pinus koreensis. Torea, tohle u nás se občas dá najít i v parcích nebo zámeckých zahradách, takový výrazný, trošku tisu podobný jehličný i hličí. Duby, nejběžnější z těch dubů, které mají ty klasické laločnaté listy, je Quercus mongolica. Ty listy můžou být veliký, třeba i 15 cm, to je tam asi nejběžnější. Z těch druhý typ mají u nás mají podobné listy některé v Mediteránu, v Evropě,
tak tady mají jenom prostě nejsou laločnatý a jsou jenom pilovitý. Quercus acutissima mají asi nejběžnější z nich a Quercus serrata. Ty mají ten jenom takový jako ani ne pilovitý, ale vyloženě zubatý. Je tam hodně druhů javorů, některé z nich známe zase u nás z parku zahrad, zvlášť takový ty, třeba Acer palmatum, který má takový malý, hodně dělený listy, které jsou zubatý. Čili některý člověk podle listu by ani neřekl, že je to nějaký javor. Jsou tam i olše a topolí. Hlohy, rodově to opravdu je, že to je mírný pás, že rodově je to vlastně stejný, ale druhově v tom lese, kromě několika věcí, které se u nás třeba uměle pěstují, tak jako nejsou. Sofory taky známe u nás z parku ze zahrad, krásně žlutě květoucí. Ibišky, to je národní rostlina, všude, kam se podíváte, kvete ibišek. Fitolaku znáte, používá se k barvení. Český, ločidlo americké, ano, děkuju. Jo, u nás se to pěstuje a ty černý kulíčky se používají k barvení. Jinany znáte, tohle byl to jeden z nejkrásnějších, nejlepších jinanů, které jsem v životě viděl. I tam v Koreji měli u nich cedulku, že to je prostě raritní jinan. Oblíbené oni dokonce ty plody jako jedí. Dostanete to v restauraci, jako mám spoustu mištiček, co oni dávají, tak jsou i s tím ginkem. Nesmrdí to, ne, nesmrdí, ne. Někdy se v lese je těžko se opřít o kmen, tady, jo, protože to není nic příjemného. Platykária, ta je i v Severní Americe a mám pocit, že se pěstuje v jižní Evropě někdy i v parcích jako ozdobný. Kaki znáte všichni z supermarketu, ze zeleniny. Tady to mají jako přírodní dřevinu, ale taky vysazovanou. Není to, že by to rostlo vyloženě divoce. Je to i země, jako každá teplá země, je to země hmyzu, tak jen pár obrázků, a nejen hmyzu, ale i drobných obratlovců. Toto je nejběžnější stonožka, která tam byla. Kam jste se podívali v lesích, ona může být třeba i měla i 8 cm dlouhá. Kam jste zahrábli v lese, tak vylezla. Je tam spousta krásných šidel, vážek, motolic, kudlanka. Jinak je tam spousta různých těch strašilek, připomínají větvičky. To je tam taky velice hojný. Je vidět, že to vlastně už vliv subtropického pásma, že v Evropě je. Kromě té kudlanky, která se teda u nás velice šíří, už kudlanku najdete už v jeseníkách. Takže prostě kudlanka se tím teplem opravdu šíří u nás. Rosnička, dále se přijde rosnička východní, nejběžnější druh rosničky a jedna z největších žab, kterou jsem tam viděl. Ale občas tam narazí člověk i na hada. Ten byl nějaký klidnej. Se nechal vyfotit. A jsme hůb. Korejci houby až na jednu oblast nezbírají, ale mají poměrně velký výběr pěstovaných hůb, jak by Ivan jistě řekl, že tam tak znal. Takže jako samozřejmě, jsou tam klasické hlívy, žampiony, to je takzvaná ta, jak se tomu říká, královská hlíva, čili hlíva máčková. Tady máte tu hlívu máčkovou. U nás se dá koupit v supermarketech, v některých taky, ale pochází z Koreje. To je vlastně oproti té normální hlívě ústřičné, jak rostlé, tak pěstované, je to daleko jemnější. Pěstuje se hlavně kvůli tomu baculatému tření, i když jsou i kmeny s velkým kloboukem, ale většinou toto je nejúspěšnější, protože ten třeň je velice jemný. A k nám se to buď dováží opravdu z Koreje, a nebo se to pěstuje v Itálii, v jižní Itálii, taky jsem někde četl. Poznáváte jistě korálovec ježatý a tohle je teda pěstování v láhvích vždycky. U nás to zkoušel pan inženýr Riesner. Díky jemu jsem ho taky u nás, teda ku podivu ne tam, ale u nás ochutnal a je to neskutečně jemná a výborná houba tady toto. Dále samozřejmě lesklokorka, lesklá, tady jste viděli originál. Tam obecně v Koreji je zažitá tradičně taková ta léčivost, nejen hub, ale i rostlin, i bylin. Takže v podstatě v každém obchodě dostanete extrakt
z lesklokorky lesklé, i když v těchto letech jakoby ta lesklokorka jde trošku do útlumu a válcuje ji ženšen. Veškeré, všechno ze ženšenu, já nevím, od oplatek, přes pití, bombony, všechno prostě. Jo? A oni opravdu na to, prostě oni vždycky po nějakém, po obědě si dají, oni tam podávají ty jakoby výluhy v takových malých flaštičkách a buď výluhy tady ze ženšenu nebo z té lesklokorky, anebo taky jako, něco jako probiotika v podstatě, u nás by se řeklo, a po obědě si koupí a cvaknou si tady prostě, aby pro dobrý trávení, protože oni na to opravdu trpí, ale mezi náma ty houby, jako, i když se oficiálně nesmí říkat léčivý houby, je to jako, že to je založený na tom, že vlastně ty houby mají různý obsah látek, který kolísá, prostě mládá, stará, nedá se říct přesně. Proto se nesmí říkat léčivý houby. Ale prospěch určitě mají. Ty houby nejsou léčivý ve smyslu, máte angínu nebo něco, prostě dostanete antibiotika. Ty houby působí dlouhodobě, že zvyšují imunitu a obranní schopnost člověka, takže potom opravdu ten člověk je schopný, tělo je schopno se ubránit třeba i některým nádorovým chorobám. Zvláště trávícího traktu. Ale není to léčení, je to dlouhodobé používání. Jo? Takže u nás asi nejběžnější, co se dá použít, pokud byste nechtěli kupovat ty potravené doplňky, tak je hlíva ústřičná. Jak kupovaná, tak i třeba z lesa. Tohle je ta penězovka sametonohá. Oni je pěstují v lahvích, jako za tmy, a když prostě začne ta houba vyrůstat, tak do toho hrdla té lahve dají takovej límec, takže ona se jako vytáhne nahoru a udělá takovejhle trs. Už jsem to viděl prodávat i u nás, ale problém je v tom, že to jsou opravdu čerstvý, zabalený v celofánu. Že to nemá žádnou životnost, prostě, kdybyste to měli ani den, maximálně dva v teple, tak už to máte na hadry, tu houbu, a není poživatelná. Jinak ji opravdu najdete úplně všude, tady ji máte v polívce. Tuto houbu najdete skutečně všude, ale většinu hub. Není snad jídlo, aby tam nebyly houby. Že oni si potrpí na to, že máte nějaký maso nebo polívku, takovou hodně hutnou, že v tom stojí lžička, a k tomu dostanete 10 mističek s různýma prostě zeleninama, ovocema, prostě, nebo i brambora je tam jedna třeba prostě. Jo? A je to, a ty houby taky. Takže opravdu oni mají tu stravu a mě to tam chutnalo, to jídlo. Ší také, čili Lentinula edodes. Toto je klasické pěstování na dřevě. To jsou hromady hlavně dubového dřeva, kde je navočkovaný to podhoubí a je zašpuntovaný, aby to nevysychalo, a pak z toho teda vyrůstá tímto způsobem ta houba. Tohle je ze zahrady toho lesnického výzkumáku, ještě když byl v Subonu. Oblíbená je i Tricholoma macu také, ale ta je sbíraná. Je to jako mykorhizní houba, se nedá pěstovat, je sbíraná, je taky výrazně dražší než ty pěstované houby. A dováží se, a ku podivu prej se nejvíc dováží ze Severní Koreje do Jižní Koreje. Že tam jako ty lesy zůstaly lepší a jsou prostě. Ale je to opravdu drahá houba na trhu. Tady se podívejte, tady máte čokoládu ze šítake. Opravdu prostě ty houby najdete úplně všude. Na jednom místě jsme se taky setkali, jako jednou mě vzali do oblasti, kde lidi sbírají houby i jako v lese, v přírodě rostoucí. Jedli jsem tam dokonce polívku, ani jsem se nedíval a jídlo, které houby v tom jsou, jo, protože to byla taková směska, že prostě, no, když se podíváte, tady jsou nějaký, to jsou kuřátka, ramárie, a pak jsme je našli i v lese, uvidíte i fotku z lesa, ale pak jsem zjistil, že to je dosud nepopsaný druh, jo, a tam to prostě jí na veliko, jo. Nebo když se podíváte, tady je taková, nejvíce těch kuřátek, jo? A tady je také potom taková, jo, tady se podívejte na tu směsku, jo? Tam je nějaká muchomůrka, jo? Tady jsou nějaký čirůvky, tady budou, prostě to jsou houby, které prostě člověk v životě neviděl. Potravinářská inspekce neskontrolovala, ne, ani tady by měla kontrolovat, tak ji odvezla rychlá.
Jo, podívejte se, to je směs porušených hub v lavoru. Normálně veliký lavor, ne žádný trošky u nás, prostě místička, na, pár místiček s houbama na prodej. Ne, tady to prostě je na veliký množství. Ale to je teď odbočím od hub. Některé jsou, jídla jsou tam zajímavé, to jsem tam dal jako na zpestření. To jsou opečené larvy borce morušového. Můžu vám říct, že to, kdyby se trochu dochutilo, tak je to dobrý. To jak buráky. Všechno čerstvý, dělaný přímo na místě. Tak, a jsme u hub. V té Jižní Koreji je spousta housenic. Jako je tam hodně hmyzu, je tam spousta druhů housenic, některý druhý prostě, jenom snad ta housenice vojenská je stejná, ostatní jsou úplně jiný. Asi nejběžnější je tady ta Cordyceps mutans, tady ten hmyz, to jsou ploštice. Ta plodná část je velice malá na dlouhým tření. To je asi nejběžnější, která v té Koreji je. Tu housenici vojenskou nebo housenici červenou, tu u nás známe taky, u nás je velice vzácná. A tato se dokonce taky uměle pěstuje v Číně jako potravina, ale je to většinou jakoby laboratorní submerzní, čili pěstování podhoubí jako v tekutině, nebo jak to nazvat. Prostě. To udělá je submerzní, no. To nasypou do sterilizovaný režim. Mm-hmm. Tady je další kořen zvláštní, že prostě z toho jednoho hmyzu, to je nějaká vosa, vyrůstá takový celý svazek tenkých jakoby vláknitých útvarů a teprve na nich z boku se vytváří ty plodné části. A nebo to je taky vlastně Cordyceps, ale jinýho druhu hymenostylbe, kdy vlastně z vášky, to je zbytek vášky, tady hlava, ještě nohy, vyrůstají takový malý plodničky. Entonema splendens je zajímavá houba. Je to prostě takový měchýř, který roste na dřevě a když to rozkrojíte, tak je plný tekutin. Podobný rod je Galliela. Dokonce má český jméno, ale omlouvám si, nejsem schopen si vzpomenout. Je to taková opravdu zvláštnost, prostě dutá houba plná takového řídkého slizu nebo husté tekutiny. Nedohuby rostou i tam, to je obrácená plodnice nějakého ryzce. A tady vidíte, jak je to krásně porostlý nedohubem s malýma peritéciema. Kruhatka Daldinia znáte od nás, že celkem často roste. Prostě je to houba, která má takový kulovitý nebo polokulovitý tvrdý plodnice, když rozkrojíte, tak jsou takový, i na těchto jsou takový koncentricky pásovaný. Toto je na rozdíl od těch našich, tohle je drobná houba, která má takový válcovitý nebo vřetenovitý kořen, který jde dolů do dřeva a obecně do substrátu. To jsem tu původně, jako do okruhu je to jako Daldinia vernicosa, ale těch druhů je v tomhle okruhu víc, některý i nepopsaný. To jsem sbíral pro jednu kolegyni z Dálného východu, ale než jsem jí to poslal, tak ona bohužel zemřela, paní doktorka Vasiljeva. Lopatička, Spatularia flavida, určuje, takhle, jestli je to opravdu flavida, to by musel určit jedině molekulárníma metodama, ale takhle tu houbu v té Koreji opravdu určujou. Kukejna, to je, trošku to připomíná naši pohárovku, nebo takový prostě oranžový nebo špinavý oranžový, ale výrazně chlupatý plodnice. To je tropický a subtropický rod, v Evropě to myslím, že vůbec není. Zřejmě jedna z mála hub, která je opravdu totožná, je Rosolozuk huspenitý, který tam celkem roste celkem běžně. Čili houba stuha rosolovitá s takovými jemnými ostny na spodní straně té plodnice. Tady dneska před přednáškou byla bolcovitka ucho Jidášovo. Tam je běžnější tady tento druh, který v podstatě se tomu, když je starší, tomu našemu podobá, ale na spodní straně výrazně chlupatý. Je to právě druh, který když se prodávají občas ty sušený ucha v supermarketech nebo najdete v těch jídlech čínské kuchyně, tak je to právě tento napěstovaný, ta Auricula polytricha. Není to naše ucho Jidášovo. Ale je to stejná chuť, nebo bez chuti, jako je naše ucho Jidášovo. Jestli jste někdy zkoušeli ucho Jidášovo,
tak to je naprosto bez chuti. Jeden známý to dává do risotta a prostě říká prostě máte tam bílou rýži, hnědý maso, barevnou zeleninu a do toho je taková ta černá nebo černohnědá houba, že to prostě vypadá líp, ale chutí to nemá žádný. Jednou někdo si dal ochutnat naše ucho jidášovo v octě a je to naprosto něco odporného. Jako kdybyste naložili marshmallow, takový ty gumový, takový ty prostě... Jo, ono to změkne a je to, navíc je to bez chutí. Ucho sametové. Mhm. Jeden ze zajímavých chorošů, protodealia nebo elmerina, je to zajímavý choroš, že ty pory jsou veliký. Ten choroš není velký, ten je tak do 5-6 cm, ale ty pory jsou veliký a krásně pířitý nebo vláknitý na okraji. Stereum osteria to je běžný druh pevníku, ale na rozdíl trošku podobný tomu našemu sutomentózu, čili plstnatýmu, že má takový ten třeníček boční, ale je to taková, oproti těm evropským, taková krásně úhledná, elegantní houba. Teď někde jsem četl, že to spojují s tím stereum insignitum, který u nás je extrémně vzácný, občas se najde na Slovensku. Protomerilus curtisi, to je v podstatě, jak u nás je Paxillus panuloides, čili čechratka sklepní, tak je to podobná trošku čechratce sklepní, ale je trošku světlejší, ale hlavně má takový hodně jako skadeřený, zrasený ty lupeny pod kloboukem. Kotrč z Parasis latifolia. Dlouho ten, je to zase, jak ten evropský, jak je podborovicí, je takový tenký ty jednotlivý lístky, spokřivený, skadeřený. Určovali to dlouho jako normálně jako z Parasis crispa, ale teprve možná před 10 lety to někdo právě nasekvenoval a zjistil, že to je úplně jiný druh, než je v Evropě. Ale vypadá, kdybyste dali vedle sebe s těma evropskýma, tak je opravdu téměř hodnej. Coltritia montagnei, to je ďupkatec, ale tady se podívejte, čím se liší od těch evropských. Evropské ďupkatce mají normální pory pod kloboukem. Tady jsou pory, a tak koncentricky, jsou to jako pory, ale je to na takových lištách, které jsou koncentricky kolem třeně. Tady je to vidět i tady z boku, na těch pásech, že prostě jsou to koncentricky kruhy na spodu klobouku. Gomphus flocosus, tady by se dalo přeložit jako stročkovec, jako vločkatý, nebo nějak přeložit. Je to houba, která je nejen v té východní Asii, ale i v severní Americe. Oproti tomu našemu je teda světlejší, je štíhlejší. Možná bude i jedla, ale říkám, nikdo to tam nezbírá. Je tam v Koreji je spoustu druhů lišek, nebo jak se říká na Moravě kuřátek. Tady je jeden z druhů, který je právě popsaný z Koreji. Je to drobnější druh, ten klobouček je tak do 2, maximálně 3 cm. Je to taková jako tenkomasá houba, zahnědlá na středu a bělavá nebo bělavě nažloutlá směrem k okraji. Tady jsou ty kuřátka, které jsem vám ukazoval na tom trhu. A čili jsou to krásný, nafialově zbarvený kuřátka. Vím, že rostou i v Japonsku, ale pokud vím, tak zatím nikdo ještě nepopsal jako nový druh. Ale jako ví se o tom, že aspoň teda kolega Christian z Německa, který dělá ty ramárie, tak říká, že tu houbu z toho Japonska zná a že je to jiný druh a tohle je stejný. Evidentně prostě je to jedlý, protože na tom trhu toho prodávají na kila. Mikroporus je zajímavý choroš. Je to trošku zase podobný nějakým outkovkám nebo pevníkům, ale má to takový drobný třeň, velice jemný pory a prodává se to v Evropě, dokonce jsem to viděl i u nás, jako sušený a jako dekorace do různých aranží, květin a podobně. Čili jako samozřejmě praktický význam to nemá žádný, ale viděl jsem to prodávat jako sušený v květinářství, prostě, že to dají udělají takovou tu ikebanu u vozovkách a kolem toho vyzdobí tady tímhle, aby to prostě nebylo úplně, to dno nebylo prázdný. Je to zajímavé, co ty lidi všechno napadne. Polyporus tubeformis je něco podobného, jako je u nás choroš měnlivý, ale má takový víc zbíhavý lupeny. Dokonce se uvažuje, že už v Evropě nalezený byl. Jako extrémně vzácně, ale že v Evropě se vyskytuje taky. U nás už byly úplně takovýhle plodnice nalezeny,
ale ukázalo se, že to je taková abnormita od toho choroše měnlivýho. Ale říkám, není vyloučeno, že v té Evropě tady tento druh roste. Outkovka zatím neurčená, v podstatě to z vrchu to připomíná úplně síťkovec na červenalý, ale ze sporu jsou ty pory normálně jako u našich outkovek malinký, okrouhlý, bílý, nejsou radiálně protáhlý, čili je to houba, která je opravdu velice podobná, ale jedná se o jiný druh. Tuhle houbu znáte i u nás, outkovka pestrá, Trametes versicolor, je to opravdu pořád stejný druh. V Koreji a podobně i v Japonsku se využívá i jako léčivá houba, zvlášť v Japonsku je to dokonce lék, který se jmenuje koriolan, je dokonce jako uznán oficiálně jako, jako lék, jako, jako zdroj beta-glukanu, ano. Ale v Evropě jako to, i když jako mezi těma léčivými houbama funguje, tak jako je v takové jako druhé lize, nad těma, je trošku zapomenut nad těma lesklokorkama, hlívama a tak dále. Ale čím dál víc lidí chodí k nám do poradny právě s touto houbou, jak, jestli je to ono, že se právě dočtili o jejich imunizujících účincích a působení dlouhodobě už i proti nádorovým onemocněním. To je druhá liga a říká houbařům, důležitý je používat ji, když má někdo, no, jak se to jmenuje, houbaři tím trpějí touhle chorobou poklištěti. Boreliozou? Borelioza. Aha. Zabírá perfektně na boreliozu. Lékaři tradiční čínské medicíny nám to doporučují a znám spoustu vás, z nich mnozí trpějí chronicky boreliozou. Tak používejte vývary při výskytu té choroby, pomůže to. Ale spousta houbařů, tady tahle houba má jednu nevýhodu při sběru, jak, je, jak tvoří, myslím, mluvím teďka o našich zemích, jak tvoří ty trvalý, vytrvalý plodnice několik let, tak spousta houbařů už donese plodnice, které jsou nazelenalý na vrchu. Co znamená, už porostlý řasou, to znamená absolutně nepoužitelná. Ale spousta lidí právě to, prostě tu houbu pozná, ale, ne, ale myslí, že ta zelená barva k ní patří, že to není už něčím porostlý. Takže na to opravdu si dát pozor. Tady koloval před přednáškou sírovec. Tohle je místní druh sírovece Letiporus versisporus, čili dalo by se přeložit jako různový trusy. Typicky pro něj je, že často bývá takhle krásně radiálně pásovaný. Mezi těma jakoby oranžovejma a nažloutlejma pásama je to oproti našemu velice taková, když je v mládí, když se podíváte na ty mladé plodnice, to je velice estetická houba. Jsem u hub, který jsem tam přišel studovat, to znamená penízovkovitý a špičkovitý houby. Tohle je krnipelis, čili česky se říká buď špička, anebo když si někdo vymyslel takový šílený český spojený jméno vlasokoška, jako opravdu přeložený ta latina. Krnipelis, krinus je chlup, vlas, pelis je pokožka. Tohle je oproti těm našim krnipelisům, tohle je poměrně statná houba, ten klobouk může mít třeba i 2 cm a je teda popsaný z Koreje. Příbuzný je rod Chetokalatus, který vlastně je, když ho zdáte pod mikroskop, tak mikroznaky jsou úplně stejný, pokožka se stejnýma dlouhýma chlupama, jako u toho krnipelis, ale nemá vyvinutý třeň, buď má takové úplně zakrnělý maličky, nebo je připojený bokem. V Evropě roste jeden druh tohoto rodu Chetokalatus craterellus, který je hojný opravdu v teplých oblastech Evropy, Itálie, Francie, Španělsko, ale postupně vystupuje dál v Evropě. Před několika lety byl nalezen už i v Německu. Takže ten Chetokalatus craterellus evropský, ten si myslím, že u nás bude nalezitelný opravdu v nejteplejších oblastech, jako Český krás, Pálava a podobně. A vždycky to bude, podle mého názoru, v takovým, když je křovina, tak na okraji těch křovin jsou ty větvičky ulámané, popadané, takový binec ulámaných větviček, hustě nalezený, tak v tomhle by ta houba mohla vyskytovat. A říkám, u nás ještě nalezená nebyla. Marsmius sicus, to je houba, která je známá vlastně ze Severní Ameriky, původem severoamerický druh, ale je hojná i v té východní Asii. Je to poměrně, na ty špičky poměrně velká houba s nápadným takovým rezavě oranžovým kloboukem. Tady občas má vlastnost,
že se to není, že se takhle odbarvuje místama. To je nějaká anomálie, prostě nějaká vývojová záležitost. Tady je otázka, jestli opravdu je ten Marasmus sicus té Koreji totéž té Severní Americe, protože se zdá, a to není jen u těch špiček, že vlastně stejně vypadající houby, které se najdou třeba v Evropě, východní Asie, Severní Amerika, které vypadají stejně, tak molekulárně se liší a pak najdete třeba i nějaký malý rozdíl makro a mikroskopický a je to odlišný druh. To je jedna z nejběžnějších špiček, která tam je. Stejně jako podobně vypadá tady, podobný osud jako Severní Amerika a východní Asie, je tady ta špička Marasmius pulcheripes. Česky by se dalo přeložit krásnotřená. Opravdu je to taková krásně fialově, nebo taková, to není typická fialová, taková růžovo-fialová barva prostě. A je to opravdu nápadná houba. Samozřejmě jsou tam i další druhy. U nás znáte Marasmius rotula, čili špičku kolovitou, nebo špičku travinou. Tady vlastně podobný druh s tím kolárkem pod kloboukem je třeba tady ten Marasmus ruforotula, což není otázka jenom Koreji, ale v podstatě je to houba, která je ve spoustě tropických oblastí. Je to drobná houba, ten klobouček má tak do 3-4 mm. Naopak u téhle špičky, která je původem popsaná mykologem Hongem z Japonska, Marasmus maximus, čili špička největší, by se dá říct, nebo veliká, On ji popisoval, ten Japonec, že může mít i 10-12 cm v průměru, ale já, když jsem našel za ty leta, je to celkem běžná houba, mám těch nálezů tam dost, ale jestli jsem našel 5-centimetrovou, tak byla veliká. Tak opravdu obrovskou, jak je popisovaná z toho Japonska, jsem v životě neviděl. Je nápadná takovým hodně šupinkatým nebo vlákintě šupinkatým třením, to je daně velice nápadný. Z takových těch jako atraktivnějších navzdory špiček je Marasmus pulcheripes striatus, zase houba popsaná, známá hlavně z Japonska, s krásně pásovaným kloboukem. Tento znak je právě hodně u tropických druhů špiček, nejen v té Asii, ale i v Africe, že spousta z nich má takový krásný kontrasty, že vlastně ty žilky jsou světlejší než ty brázdy mezi těma žilkama. Tahle špička Marasmius nivicola, ta je popsaná z Koreji a zajímavý je to celkem zase běžný druh světle bělavě nebo světle kravově zbarveného druhu, ale je nápadná jedním znakem, který jsem vlastně zatím u žádné houby moc neviděl. Tady tu bílou plochu, co vidíte, tak to je vlastně srostlý podhoubí do takové jako desky, jako takové hodně elastické plošky a ta ploška může být třeba 10x20 cm veliká. Je to opravdu jako nápadný útvar, z které vyrůstají ty plodnice, ale ten soustek toho mycelia je pro ní naprosto typický. Špičku česnekovou od nás budete znát. Vypadá to, že opravdu i v té Koreji roste tento druh, který je stejný jako v Evropě. Čili houba poměrně drobná, takovým růžově hnědým kloboukem a hladkým třením, nápadně vonící po česneku. Poživatelná není, i když jsem slyšel, to někdo zkouší dávat do jídla jakoby, jako ochucovadlo, jako česnek, prostě, ale houba poživatelná to není, si myslím. Tady na téhle houbě je vidět, jak co dělá ta molekulární věda poslední leta s houbama. Tato houba byla popsaná jako Marasmius funalis, čili nějaký druh špičky. Potom byl popsaný rod Cetulipes, do které byla přeřazena. Potom byla přeřazena do rodu Gymnopus a nyní je asi 2 roky nebo 3 roky starý nový rod Pusillomyces pro tuto houbu. Je to drobná houba, u nás je podobný ta špička provrtaná česky, ano. To taky běhá prostě, ano, to jsou druhy, který běhají, no mikronfále jako rod zmizel, to jako je to prostě úplně, ale čili je to drobná houbička. Ano, ta perforance s tím zelím páchnoucí, ano. Tohle je špička z rodu Marasmielus, která je taky popsaná z Koreji a zajímavě vypadá trošku jako náš Marasmielus candidus, čili špička bělostná,
ale má takový bohatý rizomorfy. Když se podíváte, buď rizomorfy, které takhle jako trčí nahoru od báze těch třeňů, anebo jsou, když jsou rostly, jsou opravdu takhle protáhlí. To je u těch marasmílů není úplně běžná vlastnost, nemá to moc druhů. Mají to vždycky, většina těch tropických druhů právě má tendenci dělat rizomorfy kvůli výživě, kvůli vlhkosti a podobně, na rozdíl od těch, co jsou v těch suších nebo v tom mírném pásu, tohle je jeden z nich. Je třeba jako jeden, vždycky se říká, že v tropech jsou podobně rostoucí nebo na podobných substrátech rostoucí houby, jako třeba v Evropě nebo v mírném pásu. Jeden typ houby, který v mírném pásu asi vůbec není a je v tropech, je, když visí rizomorfy ze stromu a na těch rizomorfech je rostlá plodnice, která se tak volně houpe ve vzduchu. To je asi opravdu jediná věc, která je vyloženě tropická. Špička korejská, Marasmielus koreanus, je to houba, která tady je v té nejkrásnější podobě, v takové oranžově, až oranžově hnědé, okrově hnědé barvě a někdy může mít i 5 cm v podobě velká houba a tady tato houba je to stejný. Drobná, vybledlá, ale je to houba, která je tam naprosto běžná v té Koreji. Na spoustě míst je to vždycky suchý kmen, suchá větev. Špička z rodu Tetrapyrgos. V jižní Evropě několik druhů je, ale tohle fotku bych nazval, bylo takový horko, že i houby se potilí. Je to velice komplikovaný rod. Typicky jsou pro ně tady ty světlý klobouky. Je to opravdu jako špička a třeň, které je pířitej a na spodu má takovou, bývá takový zelenošedý, černozelený až zelenošedý. Typicky pro celý tento rod. Je to podeště nebo je to gutace na krvi? To je gutace. Tam vlastně, když tam přijdete v období dešťu, že tam jako i když je to mírný pás, tak je období dešťu. Takže v tom období dešťu opravdu je to jak v tropech pomalu, že prostě musíte zvyknout, že jste opravdu takovej jakoby tou vlhkosti takový oslízlej, nebo i v tom lese prostě ta vlhkost je obrovská. Ale já naštěstí teda jako ta vlhkost celkem nevadí, já spíš mám problémy s tím suchým vzduchem, třeba když je v létě města a podobně, tak je to pro mě horší než ta vlhkost. Protože na tu člověk, že člověk je pořád takový spocený, to se člověk nakonec zvykne, když se potí v tom městě. Penízovka, podobná naší penízovce hřebílkaté, Gymnopus similis, proto similis, že je podobná, taky má řídky lupeny, podobný růst, podobný vzhled, ale nemá tu žlutou barvu těch lupenů, jako má u nás ta penízovka hřebílkatá v mládí a není tak odporně hořká. Naopak ten předcházející druh měl lupeny velice řídky, tady jsou ty lupeny tak hustý, že na té fotce pomalu ani nevidíte. Opravdu to je tak nahloučený ty lupeny, že to je těsně, téměř jako spláclý k sobě. To je další druh penízovky popsaný z Koreji. Ale také většina těch korejských hub, co jsou popsané, nebo hub popsaný z Koreji, tak určitě se vyskytuje taky v Japonsku. A samozřejmě přilehlé oblasti Číny může být, jako samozřejmě Severní Korea, Čína, dálnej ruský východ, tam je hodně podobných. A naopak hodně druhů popsaných z Japonska se najde i v té Koreji. Zajímavý je, sbírali jsme tam taky něco jako penízovku dubovou, kterou u nás znáte velice dobře, spousta lidí u nás sbírá, že ty kloboučky dávají do směsi, prostě, že i když nejsou nějaký výrazně chuťový, tak ta houba, ta směs nabíde a nic nepokazí. Úplně stejné houby rostou i v té Koreji, ale zase ukázali molekulární metody, že je to odlišný druh. A těch druhů tam je jakoby podobných, ale přitom odlišných je tam teda několik. A to netýká jen těch penízovek, ale i dalších druhů. U nás známe megakolibia v podobě penízovky širokolupené. Podobná megakolibia marginata je houba, která roste v Severní Americe a je taky v Koreji. Ale pokud vím, tak byla sbírána i u nás dokonce. Marginata proto, že má tmavě lemovaný ostří lupenu. Nebývá tak obrovská masitá jako naše penízovka širokolupená, ale prostě ty klasické znaky, ten radiálně vláknitý klobouk, vysoký lupeny, ty se zhodují, ty odpovídají. Problém je v tom, když u nás najdete podobnou houbu s tím tmavým ostřím lupenu, tak je trošku problém to nazvat megakolibia marginata.
i když u nás už byla potvrzená i molekulárně. Tuším Hon Zaborovička, že ji našel, potvrdil. Ale ta naše penízovka širokolupená má z genetického hlediska v Evropě 4 různé, to nejsou druhy, není to popsaný, 4 různé typy. A jeden z nich může mít taky lehce tmavě zbarvený ostří. Takže ty houby si z nás dělají srandu, jak právě někteří klasici, prostě houby nečtou atlasy. Tak ten prostě. Ten je takhle, smáčka, ale není úplně typický. Tady je smáčka, ale není to úplně typický. Ne. Helmovku řetkvičkovou samozřejmě znáte velice dobře. Tam roste něco podobného. Ne, těžko určit, protože jednak tu skupinu v Koreji nikdo nespracoval a jednak před nějakými 7-8 lety publikovali z Evropy Severani článek o helmovce řetkvičkové, kde dokázali, že v Evropě je 12 typů helmovky řetkvičkové. Většina z nich ještě nepopsaný, některý popsaný, takže prostě nebo 12 druhů z toho okruhu helmovky řetkvičkové. Takže prostě to je to proměnlivá houba. Tady je taková ta typická s tím fialovým třením a fialovým kloboukem. Ale jak vidíte, když je starší, tak ta jasně fialová barva se může ztrácet. Zajímavá tam byla na mnoha místech helmovka, podobná evropské nebo naší Micena corynephora, čili taková drobná bílá s výrazným takovým mrtnatým, vločkatým kloboukem. U nás se dá najít občas na takový, je to malá houba, drobná, na vlhčích místech, na ležícím dřevě, na tlejícím dřevě. Ale z Koreji byla popsaná už dřív helmovka korejská, což je slizká bílá houba s výrazným bazálním terčíkem. Ta je tam taky dost častá. Trošku to připomíná maličkou slizečku. Ale opravdu je to houba drobná do těch 2 cm. Zajímavá byla toto, tak já ti nemám určený, a zatím na ty, co vidět, jehnědy, to jsou plody kaštanovníku místního. V Evropě, jak je Castanea sativa, tak tam je Castanea serrata, naprosto běžná i v lesích, nejen jako pěstovaná. A právě na těch opadlých květenstvích roste v obrovském množství tady drobná micenka, která má tak do 2 mm v průměru. Některé ty helmovky můžou být velice krásný, s žlutým třením prostě, jo. Houby jsou velice pěkný. Roste tam i naše kalichovka oranžová, Rickenella fibula, nebo něco, co je, jako kdyby z oka vypadlo. Lakovka, to je houba, která taky je v celé východní Asii. Dělala by se tady lakovka vínově oříšková, nebo no, vínově oříšková, by se dalo říct. Jo. Má takový rozmitý, fialově nahnědlý tóny. Dá se dobře poznat, je dobře poznatelná. Geronema nemorale, čili dal by se říct kalichovka lesní. To je houba, která je, my jsme ji právě s tou kolegyní, s kterou jsem spolupracoval, publikovali její nález poprvé, je popsaná z Japonska, my jsme publikovali její první nález z Jižní Koreje, ale to bylo takový spíš jako publikační nácvik, první publikace společná, jak to bude klapat, že tahle houba jak v tom Japonsku, tak v té Koreji je úplně všude. A nikde ji nikde ji nikdo nepublikoval, nikde ji nezbíral, nikdo nikde nebyla. Václavka bezprstená od nás známá taky, buď pod jménem tady tím správný Admirál Tabescens, nebo taky jako Armillaria socialis. Je to jeden ze 2 druhů Václavek, aspoň teda evropský, ale tam vypadá, že je stejný druh, který nemá prsten. Šafránka červenožlutá. Tato houba, asi zatím nikdo to neskoumal jako molekulárně. Takových věcí, co tam v té Koreji nikdo neskoumal, je obrovské množství. Protože vlastně Korea, to je pěstování hub, mikroskopické houby, které mají nějakou hospodářský význam, a potom se tam vždycky tradičně mají choroše, nelupená ty houby, hlavně chorošovité houby. Ale když jsem tam vlastně přijel v tom 2007-2008, tak vlastně lupená ty houby skoro nikdo tam nedělal obecně. To dělali právě na jednom pracovišti jedna mikološka a potom občas někdo něco publikoval, ale zase v posledních letech už i ty Korejci se rozjeli a těm lupenatým houbám se věnují. Takže snad někdo prozkoumá, jestli opravdu je to naše šafránka nebo naprosto identický druh, ale typický pro Koreu. I takhle můžou vypadat korejské závojenky. Čili je to prostě ten typ té kalichovkovité plodnice. Bohužel určený to nemám.
Několik druhů muchomůrek. Muchomůrka Amanita hemibafa je zase asijská plus severoamerická, nápadná, krásná, taková oranžově červená houba s žíhaným třením. Nevím, je to do té skupiny, jak je císařská, si myslím, do téhle skupiny, ale jestli to jedli, nejedli, absolutně netuším. Pěkná muchomůrka je muchomůrka z okruhu Griseofarinosa, čili šedo moučnatá, by se dala přeložit. Opravdu šedě zbarvená s výraznými na středu kuželovitými šupinami, na středu jako políčkovitě rozpraskaná, bohatý velum, a když ho vytrhnete, tak dole má prostě takový kuželovitý kořen pod zemí. Tohle je muchomůrka z okruhu naší muchomůrky zelené. Tady je nápadná pochva. Ty muchomůrky, tuhle skupinu před asi 2 lety, jedna korejská skupina zpracovala, a je tam něco opravdu jako to je zelené, ale je to její vlastní houba. Takže ale co se týče jedovatosti, předpokládám, že to nebude houba jedovatá taky, ale díky tomu, že tam ty houby nikdo nezbírá, tak to známý není. Cyprioterama asprata je houba, kterou najdete v podstatě v tropech a subtropech na celém světě. Nápadná oranžová nebo hnědooranžová houba s takovým jemně zrničkatým nebo vločkatě zrničkatým kloboukem. Krásně určitelná, dobře určitelná. Nějaký druh bedlí. Dal jsem tam vlastně průřez těch všech možných hub, abyste viděli, že vlastně ty typy těch plodnic jsou stejný jak v Evropě, ale samozřejmě jiné druhy. To nebude nějaká, anebo nějaký Leucoagaricus. Tohle je z okruhu naši bedlí polonahé, myslím, že to lepí ta sistráta, nebo jak se říká také někdy seminuda. To znamená drobná bělavá houba s vločkatým nebo zrničkatým kloboukem a třením, který je na bázi takový špinavě fialový. Nějaký druh pečárky. Bohužel těch hub, co je tam na určení, je takový množství a potřebuje to odborníka. To není schopen prostě hostující mykolog všecko poručit. Ale toto je houba, která je jasná, Conocybe lactea, čili čepičatka nebo teďka sametovka mléčná nebo bělostná taky byla. Je hodně světle zbarvená. U nás roste taky, a to je v podstatě po celém světě. Světle zbarvená roste často i třeba v pěstovaných trávnicích, prostě v parcích, v zahradách. U nás se dá najít taky. Jedna z těch čepičatek, která je teda určena, ale tu tehdy jsem neurčil já, ale určil pan Anton Hausknecht z Rakouska, který je světovým odborníkem na ty čepičatky, tak ten druh jsem mu poslal, že ten tam byl. Čili často je takové ty čepičatky barevně velice nápadný, protože jak znáte čepičatky u nás, tak jsou většinou takový fádní, okrový, hnědý, jo? Když toto bylo opravdu barevně výrazná houba a vždycky rostla na rozpadlém dřevě, na mulči nebo nějakým takovým substrátu. Rysce tam samozřejmě jsou taky. Tohle je ryzec, který se trošku podobá našemu rysci nasládlímu, který roste pod bukama, to znamená takový světle hnědý s tou bradavkou na středu klobouku a bílým mlíkem. Tohle zase je ryzec, který je do skupiny, jak je u nás ryzec černohlávek, datlí a tady tahle skupina. Samozřejmě hojný jsou i různý druhy holubinek, který jsem teda moc nezbíral, protože holubinky jsou problém i u nás a v Evropě, natož ještě kdybych je dovozil z Koreji. Ale některý se aspoň do skupiny dají určit, Russula albo areolata, nebo a tohle je určený na beton Russula flavida. To je jedna z těch dobře určitelných takovým hnědožlutým a žlutým kloboukem a krásně takový jako za oranžovělý nebo za hnědooranžovělou bázi třeně. A tohle zase holubinka z okruhu další holubinky smutné, Russula sororia. Tím typickým, tím tohle dělají tato skupina i u nás, takový ty občas ty hvězdičky na okraji klobouku. A jsme u hřibovitých hub. I tam je hořčák, ale není to ten náš hořčák, je to příbuzný Tylopilus neofeleus. Český je Tylopilus feleus, nebo evropský hořčák, to je neofeleus, čili novohořčák. A můžu vám říct, že vlastně, jak u nás vlastně v Evropě je jeden druh hořčáku, rodu Tylopilus, tak tam těch, a to není u nás, tady v Severní Americe, těch hořčáků je spousta druhů. To je vyloženě rod, který je tady v těchto oblastech.
korejským druhem šiškovce je tady ten Strobilobices pteroreticulatus, reticulosporus, pardon, který jako od toho našeho se liší tím, že ta plodnice je, ty šupinky jsou daleko menší než u nás. U nás ten šiškovec má ty veliké šupinky, které pokrývají celý klobouk. Tady ty šupinky jsou drobnější, červená stejně jako náš. A když se páte na výtrusy, tak mají nádhernou takovou, je to síťovina, ale přitom už je to tak vysoký, že takový úplně křídla ty výtrusy, podobně jak mají některé ryzce. Hřib šedý by se jel nazvat. Je to tmavý až černý až černošedý druh, celá taková tmavá houba s výraznou tmavou síčkou na tření. Klouzek, rostoucí taky pod borovici, připomíná některý z evropských, ale těžko říct prostě, jestli je to ono. Tam totiž obecně tady v těch lesích je problém, protože s určováním substrátu, pod kterým nebo na kterým roste. Protože ty lesy, jak jsou smíšený, tak někdy je ta pestrost těch dřevin taková, že nevíte, jestli v okolí, já nevím, 10 metrů máte 4 druhy stromů, které můžou tvořit mykorhýzu. Tak někdy je opravdu problém, pod čím ta vlastně houba roste. Tady máte jeden z těch červených suchohřibů. Zase jsem radši to jméno nedával, protože je těžko říct. Ale český houbař by se tam najedl taky. Tady je něco jako násuchoří plstnatý z toho okruhu. A lupenopórka. Na rozdíl od té naší lupenopórky, která je relativně jako velkým druhem, tak tohle je taková drobná, to mělo tak do 2 cm v průměru a ty póry, nebo ty lupeny tvořící póry byly zbíhavé na ten tření. To byl úplně prostě, na rozdíl od těch evropských lupenopórek, úplně něco jiného. I křemenáči tam rostou. To je zřejmě Leccinum extremi orientale, čili křemenáč přeloženo dálně východní, které byly popsané z ruského dálného východu. Masitá houba, veliká, samozřejmě bude požívatelná. U nás rod Pulveroboletus je zastoupený několika druhama vzácnýma v Evropě. Tam je jeden druh, který je opravdu krásný, Auriflameus, který je jemně plstnatý, krásně oranžový. Na závěr pár břichatkovitých. Jak vidíte, prostě ty pichavky z rodu Kalvácia rostou i v té Koreji, jsou to tam časté houby. Hvězdovka. Zajímavé, toto už je teda jako, je to příbuzný hadovek, ale to je tropická, subtropická záležitost, Lycurus mucosin, prostě ta plodná část je taková, jako ty ramena jsou jakoby k sobě přitisklí, teda smrdí to úplně stejně, jako samozřejmě ty naše hadovky, ale roste tam i prostě ten pseudokolus, to je v podstatě, zase je to vyrůstá z vajíčka, ale potom tvoří takový, je to trošku podobný květnaci, ale je to daleko drobnější houba a ty ramena se většinou neoddělují, ale jsou na vrchu srostlí, dělá to takovou lampičku prostě. Ale když mykologové sbírají tyhle houby, jak to berou nejraději, protože to smrdí, jako znáte velice dobře, ale zjistil se u tady těch drobnějších, že ten smrad trvá jenom chvilku, než to zaschne a pak už je to jako naprosto bez problémů při sušení. Tady naše psívka obecná, nebo příbuzenství psívky obecné a krásná induziátní forma hadovky. Tam ji určují jako normální hadovku, ale forma luteus s tím výraznou síťkou. To je opravdu krásná houba. To, když vidíte v lese, to opravdu zaplesá srdce. A já vám děkuji za pozornost.